tu si poberou. Tady už je v pořádku, takže voda. Nemáme spoj na cestka, na rozdělovači, takže kluci to ale určitě chtějí dokončit, tak pojďme je pozbudit. Protože každý boj se potřeba počítá, ale toto bude těžká. Toto bude těžké tahání řepy. Nic startovat nebude, kurva, nekecej do toho. Vy si to dělejte, jak chcete. Kluci to dotáhnou, cvaknou. Pravý mu cečko.